Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska si tady ušijeme kožený univerzální pouzdro na Victorinox Ranger Grip. Takže já konkrétně tady svírám v ruce Victorinox Ranger Grip 79, ale mám za to a nechci kecat, že vlastně jak Victorinox dělá ty modely Ranger Grip, tak tam nějaký jsou prostě rozměrově stejný. Jo? Takže já držím 79, ale je to možný to pouzdro použít na jiný modely od Victorinoxu. Takže budeme šít kožený univerzální pouzdro tady na ten legendární nožík, podle mě. S tím nožíkem jsem strašně spokojený a univerzální proto, že jsem si udělal vlastně takovou formu, aby jsem dělal ty pouzdra jedno jako druhý, prostě jsem si to chtěl trošičku ulehčit. Takže tady to je plastová vlastně taková forma, je to strašně jednoduchý. Vrchní díl, spodní díl. Tady ten spodní díl je vlastně kopyto a ten mi kopíruje nějaký vhodný rozměr toho nože. Jo, hele, je to tak jako dost podobný, jo. Ten rozměr jsem docela vychytával a mě prostě vyhovuje. Je tady ten horní díl, který krásně na to samozřejmě pasuje. A gro je úplně jednoduchý. Já vezmu namočenou kůži, dám ji na to a na to vlastně prdnu tady tu vrchní část a ta kůže se mi krásně vytvaruje podle toho kopyta. Jednodušší to bejt prostě nemůže. Stačilo trošičku zaměstnat hlavičku, trošičku ručičky a ta vlastně plastová nějaká forma byla hned na světě. Já jsem to kdysi viděl v YouTube na nějakým videu a strašně se mi to líbilo a chtěl jsem si tu práci prostě ulehčit, protože dost lidí mě oslovuje na ty pouzdra, takže teďka je dělám prostě CTRL-C, CTRL-V. Jak jednoduchý. A samozřejmě, že už dopředu mám namočenou hovězí kvalitní kůži o tloušce nějakých 2,5–2,3 mm. Jo, mám to tak 2-3 hoďky předem namočený. A oslovil mě týpek, že chce kožený pouzdro tady na ten nožík a nadiktoval si černou barvu kůže, červenou nit, což je naprosto skvělá kombinace tady na tu kudlu, protože je to černo-červený nůž, takže prostě naprosto brilantní, takže černá kůže, červená nit a to pouzdro budeme dělat horizontálně s opaskem, jo, on týpek to chce mít takhle na placáka, na opasku, ne vertikálně, ale takhle na ležáka, což si myslím, že je zajímavá volba. Budeme to dělat na pravou stranu a otvírání k poklopci. Takhle si to týpek nadiktoval, takže to takhle bude mít. No a do skeců na začátek, už se vám to si myslím pěkně naťuknul a jdeme vyrábět. No abych řekl pravdu, tak dneska jsem se s tím trošičku pral. Nebylo to úplně zadarmo. Každopádně ten princip je úplně jednoduchý, jo. No já vlastně takhle to nechám do dalšího dne, pak sundám ty svorky, vyndám tu kůži, ta bude strašně moc mokrá a nechám ji někde u okna, u ventilačky pěkně vyschnout, vytvrdnout a až bude 100% suchá, tak budeme barvit a pokračovat. No a já už jsem trošičku pokročil, takže já jsem si pak vyříz samozřejmě ten zadní díl, plus jsem si vyříz, a to teď nevím, kde mám, ten závěs, tady, ano, nebo ty závěsy, takže takovýhle černý proužky, nabarvil jsem to a slepil jsem to, jo, a vlastně před chvilkou jsem si tam jenom trošičku naznačil, kde budou díry, no a teď je to strašně jednoduchý, vyrazím díry, sešiju,
začistím, nabarvím, udělám to prostě hedvábně hebký, ať to můžu odeslat. No a mý milí diváci, naše univerzální kožený pouzdro na Victorinox Ranger Grip 79 máme hotový, máme ušitý, všechno šlo jako po másle, bez problému, takhle to má být. Takže, týpek si u mě objednal univerzální pouzdro s horizontálním závěsem na opasek. Takže já když šiju tady ty pouzdra, šiju to těsnější, protože ta kůže samozřejmě časem má tendenci povolit, že jo? To je každému jasný, kůže prostě pracuje. Tak, hele. Krásně to drží na opasku, samo se to nehne, samo se to neposune, takhle to mám rád. Když to člověk chce posunout, jenom vezme a posune. Skvělý, že jo? A mně se prostě líbí tady to horizontální nošení na tom opasku, že člověk, když to má takhle na opasku, tak ostatní lidi prostě nevědí, že ten dotyčný má u sebe nůž, takže pohodička. Zdá se mi to jako praktická věc, jo? Takže já to sundám z toho opasku a vrhnem se na samotný pouzdro. Takže, když se chci dostat dovnitř do pouzdra, stačí mi jedna ruka, jeden palec, jenom, hele, vezmu, pinknu a jsem vevnitř. Samozřejmě ten druk sám o sobě se neotevře, jo, to už by muselo být. Ale i kdyby se otevřel, tak ten nůž v tom pouzdru samozřejmě sám drží, jo. A když ho chci dostat ven, tak jenom jednoduše šup, zatáhnu a mám ho venku. Jo, ten nůž jde ven fakt jako pěkně. Já tam vždycky dělám místo na palec, aby člověk to mohl jako takhle uchopit a vyndat, jo. Já mám teda ještě dokoupenou tady tu šňůrku na tom svým Victorinoxu. Stojí asi 20 korun, jo. Takže vždycky to tahám za tu šňůrku. Tak jo, jednoduše ten nůž jde ven, jednoduše jde dovnitř, ale prostě sám tam drží. Což si myslím, že je pohoda. Je dobrý, jak to je univerzální pouzdro, že ten nůž tam můžu dát samozřejmě takhle, ale můžu ho tam dát i takhle. Jo, to si myslím, že je velká výhoda tady u toho pouzdra. No a já když tady to pouzdro zavřu, tak si myslím, že je to i docela estetický pouzdro s praktickým závěsem. A já sám mám tady to pouzdro a to mám vlastně s vertikálním závěsem na opasek. Zase ten už tam můžu dát tak nebo tak, jo. A tady to pouzdro jsem prvně šel právě tady s tím vertikálním závěsem. A myšlenka byla taková univerzální pouzdro pro to, aby to bylo jak pro praváka, tak pro leváka, jo. A člověk si to prostě může nosit, jak jemu se to zlíbí. Každopádně, mý milí diváci, tady to je za mě dneska všechno. Tady to byla jednoduchá výroba univerzálního koženého pouzdra na Victorinox 79, nebo na Ranger Grip 79. No a ode mě je to dneska všechno, vy se mějte co možná nejlépe. A zase někdy. Ciao.